se zpožděný vlaku. Mezistátní vlak Eurocity číslo 278 Danubius linky EX3 společnosti České dráhy ze směru Budapešť Keleti Pályaudvar. Pravidelný příjezd 16 hodin 6 minut bude na svém příjezdu asi 50 minut opožděný. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Train delay announcement. The International Eurocity Train 278 Danubius 1ES3 of the company České dráhy from Budapešť Keleti Pályaudvar. Scheduled arrival at 4:06 p.m. is about 50 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by delay train.